Vítejte na škole snů. Nově natřená, kvalitní sportovní zázemí, dovednostní aktivity a soutěže po celý rok. Ale hlavně studenti k nám chodí s nadšením. Každý student obdrží svou vlastní skřínku, do které si bude moct odkládat, co bude chtít. Dobrý den, pane profesore. Mezi studenty a profesory panuje přátelská atmosféra. Žáci této školy si pomáhají nejen s učivem, ale také se všedními problémy. Třídy jsou vybaveny nejmodernější technikou. Vale, entonces, en esta parte del examen tienes que hablar sobre tu familia. Entonces empieza. Nerozumíš? My tě to tady naučíme. Čekáme tu jenom na tebe.